já si pamatuju, že jak tady opozice křičela, první vlna, rozvolňujte. Ano, Karlův most, oslava, červen, rušte roušky, proč koncem srpna a tak dále, tak já nechci se k tomu vracet. Proč jsme mi rozvolnili 3.12.? No, protože opozice křičela, otevřte obchody, otevřte obchody. A byla to chyba. Ne, takže ty jejich návrhy, já neznám konkrétní návrh, který jsme měli udělat. Oni vždycky něco kritizují. Ano, teď nastalo nějaké zblížení. Si velice přáli, aby ty 3 týdny toho nouzového stavu jsme se vrátili naspátek, rok naspátek a zkusili znovu se chovat stejně. Já chápu, že je to obrovská zátěž pro nás všechny a nám to nedělá radost. Ale pokud to neuděláme, tak celý svět uvidí Bergamo v Čechách. Protože náš zdravotnický systém zkrátka to nebude schopen ustát.